Spektrum uvádí utajované války Ruska. V roce 1917 začala ruská revoluce a během krátké doby dospěla carova nesmírně mocná vláda k nečekanému konci. Z Ruska a jeho sousedních národů se stal Sovětský svaz a zrodil se socialismus. Sílu lidu reprezentoval symbol srpu a kladiva. Kladivo znamenalo průmyslovou moc, zatímco srp představoval sílu zemědělství. Pro cílevědomou inteligenci nebyl ponechán žádný prostor a jakýkoliv náznak sebezdokonalování byl aktivně potlačen. Čehokoliv bylo dosaženo, tak pouze ve prospěch státu. Pomalu ale jistě se začal prohlubovat rozpor mezi Východem a Západem, z čehož vznikl obrovský strach a nedůvěra mezi dvěma supervelmocemi. Utajení vojenských aktivit se stalo životně důležité a po mnoho let bylo známo jen velmi málo o sovětské účasti ve válkách a konfliktech jiných států. Když se stáhla železná opona a svět směřoval k jaderné katastrofě, sovětská tajná služba KGB byla zaměstnána shromažďováním neuvěřitelného množství údajů. Osobní dopisy, telegramy, poznámky, magnetofonové nahrávky, fotografie a filmy byly archivovány jako přísně tajné. Po pádu berlínské zdi došlo k odhalení těchto tajných archivů. To, co za okamžik uvidíte, je založeno na aktuálních informacích objevených v archivu. Tyto záběry jsou zveřejněny poprvé. Byly natočeny v roce 1968 ve Vietnamu kameramanem Ivanem Galinem. Ukazují sovětské specialisty, kteří učí Vietnamce, jak zacházet s raketami. Avšak v této vzdálené vietnamské válce to nebyli pouze instruktoři. Natočil jsem záběry, které v té době obecně nebylo možné ukazovat. Proč? Dívejte se pozorně. Tady. Tito zůstali v pozadí. Toto je svatba neopravdová, ale ideologická svatba tehdejší doby. Na záběrech se objevují sovětští specialisté, kteří se účastní vojenských operací a v té době bylo zakázané ukazovat takové věci. Američané byli raketovým útokem poprvé zastaveni 24. července 1965. Bylo vypáleno 7 salv a sestřeleno 5 letadel, která letěla bombardovat Hanoj. Dva sestřelené fantomy byly připsány divizi vedené Theodorem Ilianem. Ozbrojené síly Sovětského svazu a Spojených států se dostaly do přímého kontaktu. Jedenáctého srpna naše divize sestřelila několik letadel. Byl to náš první raketový úder. Třemi střelami jsme sestřelili 4 letouny. Zastavili jsme je přesně na 17. rovnoběžce. Vietnam. Historii této země tvoří nepřetržitá série dlouhých válek. Pouze posledních 15 let můžeme označit obdobím míru. O národní nezávislost bojovalo mnoho generací. Nekonečné války a povstání ruinovala státní ekonomiku a často přiváděly tuto bambusovou civilizaci na okraj zkázy. V roce 1954 po porážce Francie na severu byl Vietnam v souladu s Ženevskou konvencí dočasně rozdělen podél 17. rovnoběžky. Během dalších 2 let si severní a jižní Vietnam měli svobodnými volbami zvolit svoji budoucnost, avšak k volbám nikdy nedošlo. Obě strany se připravovaly na obnovení bojů.
Na severu začali komunisté budovat socialistický systém podle sovětského vzoru. Hanoj, hlavní město Vietnamské demokratické republiky, navázala diplomatické styky se socialistickými státy a využila jejich podpory. Získali uznání a ekonomickou a vojenskou pomoc z Moskvy. Prezident Ho Chi Minh nazýval Sovětský svaz starším bratrem, přítelem všech utiskovaných a zotročených lidí. Vietnamci svému vůdci bezmezně věřili. Marxismus mu sloužil k dosažení jeho hlavního účelu, národnímu osvobození. Procestoval mnoho zemí a podílel se na práci Kominterny. Ho Chi Minh byla jeho přezdívka. Jeho skutečné jméno bylo Nguyen Ay Quoc. V té době v Saigonu nastal zcela jiný životní styl. Američané již dávno nahradili Francouze. Nešetřili výdaji, aby z jižního Vietnamu vytvořili výkladní skříň prosperity. V 60. letech byl Saigon považován za nejbohatší město v jihovýchodní Asii. Jeho představitelé také hovořili o znovu sjednocení Vietnamu a uvažovali o použití vojenské síly. Prezident Ngo Dinh Diem prohlašoval, že jsou připraveni k postupu na sever. V Saigonu milovali vojenská cvičení, ale nedostatečně kontrolovali situaci na jihu, kde operovali oddíly Vietkongu, jak je začali nazývat Američané. Používali tento termín pro bojovníky fronty národního osvobození jižního Vietnamu. V roce 1959 byly povstalecké síly na jihu úzce spojeny s komunistickou stranou Vietnamu. Společně usilovali o podněcování ozbrojeného boje proti saigonskému režimu. Saigon požadoval pomoc od Ameriky. V roce 1964 se tam nacházelo přibližně 20 000 amerických poradců. Plavidla 7. flotily nikdy neopustila vietnamské vody. K rozpoutání války stačil jen jediný incident. Ten se udál v Tonkinském zálivu v červenci 1964 a byl prologem k rozsáhlému konfliktu. Prezident Johnson vydal bez váhání příkaz k vyslání letadlových lodí do zálivu. Během 48 hodin schválil kongres rezoluci o Tonkinském zálivu, která prezidentu Johnsonovi úplně uvolnila ruce. Vzdušná válka proti Vietnamské demokratické republice se stala skutečností. srpna na severní Vietnam dopadají první americké bomby. Na cíle ve Vietnamské demokratické republice zaútočilo 64 letounů. Válka začala. Existuje domněnka, že Chruščov vyčkával a nechtěl se do bojů zaplést. Pravděpodobně hrál svou vlastní hru. Lidé připomínají jeho průtahy při navazování diplomatických styků s Hanojí, jeho spory s Čínou, která severnímu Vietnamu chtěla pomoci více než Sovětský svaz. Ale spíše než cokoliv jiného, Chruščov prostě selhal a situaci nezvládl. Sovětský vůdce se s potěšením řídil marxistickou doktrínou. Dnes ne, soudruhu. Oni tehdy věřili, že doba je nakloněná komunismu. Byla to nesprávná domněnka, ale oni jí věřili. A proto si vždycky mohli dovolit vyčkávat a odkládat vojenskou konfrontaci. Vietnamská armáda, která se vyznamenala ve válce proti Japonsku a Francii, byla evidentně bezmocná proti americkým vzdušným silám. Jejich výzbroj nebyla pro americké fantomy žádnou hrozbou. Létající pevnosti B-52 začaly s kobercovým bombardováním, aby podle slov Roberta McNamary vrátili Vietnam zpět do doby kamenné.
Vietnamci nebyli schopni proti vraždící armádě nic podniknout. Chruščov slíbil pro protivzdušnou obranu raketové systémy, ale místní jednotky potřebovali v obsluze zaškolit. Pro tuto chvíli bylo všechno nachystáno. Veřejné mínění bylo připraveno. Noviny a televize byly naplněny propagandou o nevyhnutelnosti zapojení se Sovětského svazu do vietnamské války. V těchto dnech byl Kreml zaměstnán jinými problémy. K překvapení celého světa opustil Chruščov politickou scénu. Na jeho místo nastoupil jiný vůdce. Mohlo být sovětské vedoucí postavení ve Vietnamu změněno? Stejně tak jako Johnson, Leonid Brežněv reagoval rozhodně. 6. listopadu varoval Washington, aby si nezahrával s ohněm. Delegaci Národního shromáždění Vietnamské demokratické republiky slíbil, že Sovětský svaz Vietnamu pomůže a udělá vše potřebné pro posílení jeho obrany schopnosti. Moskva slíbila zvýšení ekonomické pomoci a rozšíření diplomatické podpory Vietnamu. Do Hanoje byla vyslána delegace, vedená předsedou Rady ministrů Kosyginem. Asi by bylo urážkou říci, že vyslání vojsk bylo inspirováno stranickou výpravou. Dokonce i bez úsilí zvláštní propagandy se Vietnam před celým světem jevil jako oběť agrese. Pro sovětský lid vychovávaný v duchu vzájemné pomoci a sympatií k bratrům postiženým katastrofou byly tyto pocity naprosto přirozené. Kosygin potvrdil, že Sovětský svaz nezůstane neutrální k osudu spřátelené země. Obě strany odsouhlasily opatření pro posílení obrany schopnosti a pokračující konzultace. Jinými slovy to znamenalo, že Vietnam dostane moderní protiletadlové rakety, letadla a vojenské specialisty. Po moři a přes Čínu po železnici se zvýšila přeprava materiálu. V Haiphongu a přístavu Cam Pha se objevily rakety pro protivzdušnou obranu společně s letadly, tanky a dělostřeleckými a pěchotními zbraněmi. Ve stejnou dobu se přivážely průmyslové stroje a zařízení. Vojenští specialisté přijížděli v tajnosti. O jejich zvláštním poslání nebylo pochopitelně napsáno ani slovo. V prvních dnech této destruktivní války nám komunistická strana a vláda Sovětského svazu dala k boji určená zařízení a zbraně srovnatelné s obdobným moderním vybavením Američanů. Navíc nám Sovětský svaz poslal důstojníky, kteří působili jako poradci a specialisté. Nejdříve jsem absolvoval lékařskou komisi, potom diskusi na ústředním výboru strany a s nejvyšším vojenským velitelem Sovětského svazu Batytským. Následovala přípravná studia pro bojiště na 10. hlavním ředitelství generálního štábu. Potom jsem v srpnu odletěl do Vietnamu v civilních šatech a s civilním pasem občana Sovětského svazu, inženýra za obchodními účely. Pracoval jsem s hlavním inženýrem Šipotkovským, podplukovníkem, který nastoupil místo svého bratra. Jeho bratr, major Šipotkovský, který byl taky inženýr, měl odjet, ale odmítl. Inženýr Šipotkovský nastoupil na své místo a začal plnit své běžné úkoly, ale byl přiměřeně potrestán a propuštěn z armády. Těm, kteří odmítli, se brzy zdálo, že jednali nerozumně. Proto většina odjela, když už ne s nadšením, tak jako profesionálové, a dělala svou práci svědomitě.
Jsem voják z povolání. Od dětství jsem byl připravován na válku. Jaký rozumný důvod bych měl mít pro odmítnutí nasazení s jednotkou protivzdušné obrany kdekoliv a jen čekat a poslouchat? Jakmile se naskytla příležitost, odjel jsem s nadšením. Mezitím válka, která v té době již nebyla jen lokálním konfliktem, stále více přerůstala v totální válku. 8. března 1965 přijeli první američtí námořníci do Da Nang. Poté Bílý dům povolil vyslání dalších 20 000 vojáků do jižního Vietnamu. Na konferenci v Honolulu byla schválena strategie vystupňování vojenských operací po celé délce frontové linie. V severním Vietnamu současně probíhalo postupné rozmisťování protiletadlových raket. Byly to ty samé 75S, které sestřelili letoun U-2 nad Sverdlovskem a nad Kubou. Čínští specialisté, kterých bylo ve vietnamské armádě významně mnoho, úmyslně přesvědčovali Vietnamce, aby sovětským zbraním nevěřili. Ruský personál proto musel demonstrovat jejich spolehlivost. Měli jsme za úkol naučit Vietnamce zacházet s našimi zbraněmi, které jsme pro ně připravili. Tou dobou jsme museli rozmístit protiletadlové síly, bojové letouny a připravit vojenské vysílačky. Vedle vojenských důstojníků přijelo i mnoho pracovníků z průmyslu, kteří skládali zbraně dohromady. Když jsme tam dojeli, naše účast v bojích se zjevně nepředpokládala. Přijeli jsme kvůli výcviku, to znamená jako instruktoři. Stále jsme byli nazýváni poradci, ale tam nebylo komu radit. Museli jsme vyučovat a demonstrovat, co dělat a jak to dělat. Jak dlouho zůstávali Vietnamci ve výcviku? Zpočátku jenom přihlíželi. Pak se to následně změnilo. Během prvního a druhého útoku specialisté našeho vojenského týmu převzali velení a vietnamští vojáci zůstali v pozadí. Po jednom nebo dvou útocích velili Vietnamci, to znamená vietnamští důstojníci. Naši specialisté byli v pozadí. Pak už se naši lidé neúčastnili. První letadlo jsem sestřelil 13. května 1967. Potom měl náš ruský tým na starosti další dva útoky, při nich jsme sestřelili další dvě letadla. Koncem května jsme předali zbraně Vietnamcům. Vietnamci přijali nejenom vojenské znalosti, ale také sovětské tradice oslav nových úspěchů. Vietnamci se zavázali, že k výročí říjnové revoluce sestřelí 2500 letadel. My jsme prostě na podobné věci neměli čas. Dělali jsme, co jsme mohli, i bez dalších závazků. Museli jsme pracovat 14 až 16 hodin denně. Američané nejintenzivněji bombardovali hlavní centra Vietnamské demokratické republiky Hanoi a Haiphong. Také mířili na transporty a mosty. V říjnu 1967 se začal psát seznam sestřelených B-52S. První letadlo zasáhl plukovník z Bakovské divize. Ruští lidé jsou přirození, nejsou hrdí na to, že sestřelili letadlo. Nechlubí se tím.
Pokud jde o to, jestli šli dobrovolně nebo pod nátlakem, byli prostě vysláni, jak říká jeden z mocných, protože sloužili v armádě a plnili povinnost. Divize, ve které sloužil Alexej Michailovič Bielov, sestřelila během nočního náletu třemi raketami dva americké fantomy. Grébeň, zdělený i ze skolkov toho samolotu v takovém originálním. Toto je hřeben vyrobený z pozůstatků letadla v originálním obalu. Ručně jej vyrobili vietnamští vojáci. Teď je to moje památka na ně. Můžu si česat svoje řídnoucí vlasy. Je to hodnotný dárek, vzpomínka na mé vietnamské přátele. Pro trofeje z letadel se otevřel nový trh. V podobných dílnách nedostatek surovin nikdy nebyl důvodem k nečinnosti. Každý americký letec měl u sebe papírovou kartu, na které bylo v pěti jazycích napsáno: jsem americký pilot, nerozumím vaší řeči. Bohužel potřebuji vaši ochranu a pomoc, jídlo a úkryt. Vezměte mě prosím k někomu, kdo se může postarat o mé bezpečí. Moje vláda se vám odmění. Někteří zajetí letci viděli válku jen ze zajetí. Sami Američané nazývali ústřední věznici Hanojský Hilton. Pro sovětský personál bylo zakázáno stýkat se s americkými vězni. Tento zákaz pochopitelně pocházel od důstojníků z GRU a KGB. Jak zbývali, já viděl. Jak spuskal se na parašutě. Když bylo sestřeleno letadlo, viděl jsem amerického pilota snášet se na padáku. Snažil jsem se nevměšovat, protože jsme neexistovali. Neměli jsme tady být. Nás tam nebylo, protože být nemohlo. Proč drželi sovětští představitelé vaši přítomnost v tajnosti? Sám tomu nerozumím. Zdálo se to jako nesprávná politika, protože Vietnamci i Američané stejně věděli, že tu naše oddíly jsou. Ano, oni věděli, že v protivzdušné obraně jsou sovětští specialisté. Samozřejmě, že to pochopili. Jaká byla americká reakce na skutečnost, že sovětské rakety sestřelují americká letadla? Můžu říci, že to byl šok, obzvláště poté, co byli v roce 1965, někdy koncem července nebo začátkem srpna, poprvé použity řízené protiletadlové střely. Oni si mysleli, že ve výšce 500-600 metrů jim obloha patří, že na ně protiletadlové zbraně v podstatě nedosáhnou. Letadla startovala z palub letadlových lodí. Američané dominovali obloze. Americký velitel v jižním Vietnamu generál Westmoreland vyhrožoval, že celou oblast mezi 17. a 20. rovnoběžkou promění v měsíční krajinu. Hlavní tepna, dálnice číslo 1, po které byl z Haiphongu dopravován materiál, se stala předmětem soustředěného úsilí bombardérů. Zdá se to neuvěřitelné, ale zničené úseky dlouhého mostu Long Bien Bridge přes Red River byly Vietnamci během jedné noci opraveny. Protivzdušná obrana zjevně nestačila odvrátit všechny nálety na mosty a dopravní cíle. Nebyli jsme schopni rozmístit systémy protivzdušné obrany po celém území. V podstatě jsme pokryli Hanoj a Haiphong. Jednoduše jsme neměli prostředky. Útoky byly velmi intenzivní.
Náš pluk utrpěl v Hanoji také ztráty. Silnými údery nepřítele byly z akce vyřazeny dva pluky. Spousta fantomů dokončila svoje bombardování a schodila vysoce explozivní a tříštivé bomby a kuličkové bomby, které způsobily částečné zničení divize. Když nám řekli, že nad námi jsou dvě letadla, už jsme je vlastně slyšeli. Ale neviděli jsme je, když nad námi letěla ve výšce 100 až 150 metrů, udělala obrovský oblouk a schodila náklad s kuličkovými bombami. Jedna kuličková bomba explodovala v kabině. Způsobila otvor o průměru 50 cm. Všechno bylo doslova pokropeno sprchou těchto kuliček. Jedna mě škrábla do nohy. Tři nebo čtyři lidé byli v kabině zabiti. Kuličkové bomby byly poprvé použity ve Vietnamu. Odstranění ocelové kuličky průměru 4 až 5 mm, jak dosvědčují chirurgové, je prakticky nemožné. Kuličky kličkují, odrážejí se od kostí a kloubů. Poškozené cévy způsobují krvácení buď okamžitě, nebo později. Jako občan této planety bych byl proti jakémukoliv použití tohoto druhu zbraní kdekoliv. Když jsem teď civilista, cítím pouze negativní stránky používání podobné výzbroje. Byla to obtížná a tvrdě vedená válka. Skutečná pro všechny, kteří se jí zúčastnili. Kdybych byl civilista a ne voják, chtěl bych být vojenským kameramanem. A tak, když se dívám na tyto záběry, ani se člověku nechce dobrovolně připomínat si to utrpení. Nemluvím za sebe, ale za vojenské specialisty, kteří museli zažívat tak těžké okamžiky. Bylo nezbytné být prakticky 24 hodin denně ve službě. V některých chvílích muži kvůli horku, které dosahovalo až 70 stupňů, seděli jenom ve spodkách. A pod židlí se rozlévala kaluž potu, který z nich stékal proudem. Když se blížil odpal, když jsme znovu nabíjeli nebo doplňovali palivo, bylo to dokonce ještě horší, protože jsme na sobě měli ochranné oblečení proti plynu. Takové bombardování nemá v historii válek obdoby. Pentagon spotřeboval každý rok průměrně 500 kilogramů TNT na jednoho Vietnamce. Američané použili dvakrát tolik výbušnin, než bylo použito na všech frontách druhé světové války. Záběry z tohoto dokumentárního filmu nakonec oblétly celý svět. Natočili je američtí novináři, kteří se často účastnili odvetných operací se zelenými berety. Válka je tragédie a neměla by být hnána podobnými motivy. Nejvíce trpí míru milovní občané. V létě roku 1968 byl svět otřesen odhalením krvavých jatek, která spáchali parašutisté v jihovietnamské vesnici My Lai. Američané v odvetě za ukrývání partizánů postříleli takřka všechny její obyvatele, včetně žen, starců a dětí. My Lai se stala smutně proslulá stejně jako Katyn a Guernica. Ve všech zemích světa se rozšířila nová vlna demonstrací, požadujících ukončení bombardování severního Vietnamu a stažení amerických jednotek. Lidé ve Spojených státech neustále argumentovali nesmyslností války a její neospravedlnitelnou krutostí.
Neustále se objevovala otázka, proč umírají mladí Američané v bažinaté džungli Indočíny. Hrdinský charakter války, vychvalovaný tiskem, a romantické dobrodružství v boji se obracelo v rozčarování a bolest, stejně jako stále více a více narůstaly ztráty mezi vojáky. Zdálo se, jako by z arzenálu Pentagonu, který mohli ve Vietnamu použít, nezbylo nic. Dokonce ani tyto okolnosti charakter války nezměnily. Zoufalství se obrátilo v paniku, když Američané pochopili, že nevyhrají. Většina mladých vojáků by do války šla, dokonce šli i Sověti do Afghánistánu, protože byli odveleni. Nepřítel nemá žádné politické přesvědčení, když na vás střílí. A když jste ve válce, stane se pro vás osobní a rozhodující, abyste se vrátili zpět ke své rodině. Dezertce z armády se staly běžné. Veteráni házeli svoje medaile na schody kapitolu. Branci pálili svoje povolávací rozkazy. Známý novinář Walter Lippmann napsal v New York Times: Johnsonova politika v Asii zklamala. Myšlenka, že by Spojené státy mohly nastolit svůj vlastní řád v Asii vojenskou silou, selhala. V roce 1968 nahradil Johnsona nový prezident, Nixon. Slíbil, že americké vojáky vrátí zpět. Předtím byla administrativa přinucena vyhlásit zákaz bombardování území na sever od 20. rovnoběžky a ochotu vyjednávat s Hanojí. Mnoho měst v severním Vietnamu leželo v troskách. Na jihu vypadalo mnoho oblastí opravdu jako měsíční krajina. Z průběžného přehledu výsledků vzdušné války Pentagon zjistil, že ztráty amerických vzdušných sil značně převýšily strategické záměry. Na konci října 1968 bylo v Paříži dosaženo dohody o ukončení všech vzdušných úderů, námořního bombardování a všech dalších aktivit vedoucích použití síly proti severnímu Vietnamu. V Hanoji to bylo chápáno jako vítězství. Prezident Ho Chi Minh to zhodnotil také jako vítězství jeho přátel. Je překvapující, že by přesně v té době měly probíhat velmi ostré spory a napětí ve vztazích mezi dvěma hlavními spojenci Vietnamu, Čínou a Ruskem. Nicméně nijak nezasahovali do jejich individuální podpory Vietnamu. Bouřlivé protisovětské nálady v Číně dávaly Washingtonu naději, že dojde k oslabení komunistického postoje k Indočíně a k růstu pochybností o účelu války a tím k zastavení komunistické podpory. A válka trvala 3,5 roku. Ruské raketové posádky se cítily uvolněně v naději na konec dlouho prodlužovaného vládního pověření. Nejprve se o nich sovětské noviny ani nezmiňovaly. Přesto se o hrdinských činech sovětských lidí ve vzdálené vietnamské válce šířily zvěsti. Pomocí přednášek v připravených prostorách výstižně popisovali dovednosti a vysoké morální kvality sovětského personálu v zahraničí. V dopisech domů bylo ale zakázáno psát o jejich umístění. Načelník 8. oddělu sněl s nás podpisku. Veliteli 8. oddělení jsme podepsali, že neprozradíme vojenské tajemství a nebudeme psát o našich poměrech. Mohli jsme psát, že jsme v nějaké teplé krajině a podobně, ale ne, kde jsme a co děláme. Měli jsme zakázáno o tom mluvit. Dostal jsem celkem 2 dopisy, i když jsem jich odeslal přibližně 20. Posílal jsem je po vojácích, kteří odjížděli. Posílali fotografie a zprávy po někom z přátel, kdo létal mezi Hanojí a Moskvou. Měli střídavé služby. 2 měsíce byli na svých pozicích, kde žili v chatrčích, a potom odjeli na týden do hotelu v Hanoji.
Ve státní svátky dostávali gratulace od sovětských národů. Je těžké říct, jak často sami sobě pokládali ideologickou otázku, proč vlastně bojujeme. Pokud mluvíte o mezinárodním závazku, tak náš mezinárodní závazek jsme tam snad splnili. A jak vypadala finanční stránka věci? Já osobně jsem dostával 600 rublů na knížku. A ve Vietnamu jsem dostával 600 rublů v cizí měně. To obnášelo 500 dongů. Vysoce to převyšovalo vietnamský standard, protože Ho Chi Minh dostával 250 dongů, ministr obrany 170 a plukovník 130. Služby ruského vojenského personálu nebyly v žádném případě placeny Vietnamci, ale sovětskou státní pokladnou. Na druhé straně si Vietnamci cenili životů sovětských specialistů mnohem více než svých vlastních. Byli jsme přesvědčeni, že se vietnamské vedení usilovně řídí Ho Chi Minhovým příkazem, že na vietnamské půdě nesmí být prolita krev sovětských specialistů. Dělali, co mohli, aby nás ochránili. Jeden Vietnamec stál za mnou z jedné strany, druhý stál tady a podél stěny kabiny stál další Vietnamec. Tak jsem byl ze všech stran chráněn Vietnamci jako živým štítem. Vietnamci nás milovali a dobře se o nás starali. Jakmile jsme se objevili, dlouho dopředu skandovali Lin Xou, což znamenalo Sověti, Sověti. Usmívali se, tleskali a vítali nás. Nicméně jsme ve Vietnamu byli cizinci, neustále jsme byli obklopeni soudruhy, kteří nás nejenom komandovali, ale prostě ani lidem nedovolovali fotografovat. Tak to mohli dodržet slovo, že sovětští lidé nebudou vidět. Po pařížské deklaraci o zastavení palby vyvstala Moskvě nezbytnost stanovení dlouhodobé strategie. V generálním štábu zaznamenali americkou politiku vietnamizace války a zvolili nové přístupy. Z ruských zkušeností z Vietnamu, Egypta a jiných válečných míst planety bylo nutné vyvodit poučení, která bude možné použít kdekoliv jinde a pokračovat tak v potvrzování absolutní věrnosti nesmrtelnému komunistickému učení. Generální štáb usoudil, že je to vhodný způsob k navýšení vojenské pomoci severnímu Vietnamu a vycvičení profesionálních týmů pro vietnamskou národní armádu. Vojenské školy a akademie přijali mladé Vietnamce, kteří prošli tvrdou školou partizánské války. Do Sovětského svazu byli vybráni nejsilnější bojovníci. Vietnamci se museli dostat dle jejich instruktorů pomocí vysoce nutriční stravy do kondice, jinak by výcvik nezvládli. Příměří netrvalo dlouho. Rozhovory v Paříži uvízly na mrtvém bodě. Ze severu se přibližovali vojáci po Ho Chi Minhově cestě, přes horské hřebeny, přes území Laosu a Kambodže a zvýšil se přísun vojenského vybavení. Saigonská armáda spěchala, aby získala pod svou kontrolu pozice, které na jihu ztratila. Válka v džungli se rozhořela s novou zuřivostí. Americké síly, čítající v té době téměř 500 000 mužů, nemohly navzdory vyhlášce o vietnamizaci zůstat jen jako diváci. Pokus posílit saigonskou armádu, aby převzala hlavní část války proti Vietkongu, se ukázal být zbytečný. Změna strategie ukázala, jakou hodnotu má saigonská armáda se všemi typy amerických zbraní.
Američané jako i předtím utrpěli těžké ztráty při vzdušné a pozemní podpoře pokračujících operací. A já sám mám dnes v těle celou sbírku sovětských šrapnelů. Nejsou z ruských letadel, ale z munice dodané Rusy. AK-47, RPG, protiletadlová 37, RPG a granát. Šli ruští vojáci do jižního Vietnamu? Byli specialisty. Tam byli někteří specialisté z protivzdušné raketové obrany, letečtí specialisté, radiotechnici a několik spojařů. V závěrečné fázi válka nerespektovala pomyslné hranice. 17. rovnoběžka byla už dávno vlasteneckými silami opuštěna. Raketové jednotky protivzdušné obrany, obsluhované sovětskými specialisty, byly rozmístěny jižně od řeky Bien Hoa. Taktické letectvo mělo 1300 a strategické letectvo 200 bombardérů B-52. Proti severnímu Vietnamu bylo ještě jednou použito kobercové bombardování. Avšak čím více letadel vzlétlo, tím více jich bylo sovětskými raketami sestřeleno. V období dubna až prosince 1972 ztratili Američané nad Vietnamem přes 554 letouny. Rakvím se říkalo Cargo 200 nebo Černé tulipány, stejně jako jim říkali Rusové v Afghánistánu. Veteráni říkali, že nebylo vždycky možné dodržet všechny válečné pocty. Některé byly spěšně odeslány v plastových pytlích. Richard Nixon v naději, že bude zvolen podruhé, opět slíbil svým krajanům, že stáhne americké vojáky z Vietnamu zpět. Znovu souhlasil s rozhovory. Paříž, Avenue Kléber. 27. ledna 1973 je na této ulici francouzského hlavního města nezvykle živo. Ministr zahraničí Vietnamu Nguyen Duy Trinh, ministryně zahraničí prozatímní revoluční vlády Nguyen Thi Binh, státní tajemník Spojených států amerických William Rogers a ministr zahraničí Vietnamské republiky Tran Van Lam se právě dostavili. Washington přislíbil respektovat nezávislost, jednotu a územní celistvost Vietnamu. Stáhli svoje vojenské síly a poradce z jižního Vietnamu a vyklidili svoje vojenské základny. Budoucnost jižního Vietnamu určí svobodné volby pod mezinárodním dohledem. Byla opět vyznačena politická linie a země byla po 18. rozdělena. V žádném dokumentu není zmínka o roli, kterou sehrál Sovětský svaz. Moskva vytvořila od počátku dojem, že ve Vietnamu nebyl žádný z jejich lidí. První mírový den v Hanoji. Městem neznějí varovné sirény před náletem. Obyvatelé kráčejí po letech poprvé bez obav kolem protiletadlových krytů. Národ vydržel náročný boj za právo na sjednocenou zemi. Mohly se začít hojit válečné rány.
Vietnamský vůdce Le Dian ve svém hodnocení situace prohlásil, že válka vrátila už tak slabou ekonomiku zpět o celá desetiletí. Ztráty byly vyčísleny na mnoho miliard dongů. Když v březnu 1973 opustili poslední americké expediční síly Vietnam, bylo jasné, že Hanoj a Saigon nedokážou svoje problémy vyřešit. Na generálním štábu Vietnamské národní armády už plánovali válečné tažení na okupaci Saigonu, které dostalo krycí jméno Ho Chi Minh. Od počátku operace padala jedna provincie za druhou do rukou vlastenců. Obklíčený Saigon zůstal poslední baštou prezidenta Nguyen Van Thieu. Vzdušnou cestou z Thajska se Pentagon pokusil transportem výzbroje do Saigonu zachránit režim odsouzený k zániku. Bylo to marné. 30. dubna 1975 vtrhli vojáci Národně osvobozenecké armády na sovětských tancích do Saigonu a vztyčili svoje vlajky nad prezidentským palácem. Byl jsem v armádě 45 let a tak vím velmi dobře, co je válka. Sovětský svaz nám dodal dobré zbraně, letadla, rakety. Proto jsme byli schopni Američany porazit. Na tuto ohromně užitečnou pomoc nikdy nezapomeneme. Dávný sen vietnamského lidu se naplnil. Sjednotili svoji zemi a zaplatili za to vysokou cenu. Prezident Ho Chi Minh se tohoto dne nedožil. Ze všech známých státníků světového komunistického hnutí je snad jedinečný tím, že na vrchol nepostoupil kritikou ostatních, ale sebe sama. V celém průběhu války působilo na místě asi 13,5 tisíce našich specialistů. Naštěstí jich bylo zabito jen velmi málo, kolem 13 lidí. 10 až 13, kolik přesně, to neví nikdo. České znění připravili Alfred Strejček, Jiří Valšuba, Michaela Šimonková, Tomáš Potůček, Ota Jelínek a Krištof Navrátil. Vyrobila společnost SDI Sun Studio v roce 2007.